Naši mazlíčci jsou právoplatní členové rodiny. A když onemocní, uděláme pro ně vše. Pokud si to můžeme dovolit. Proto je tu Pet Expert. S námi máte k dispozici širokou síť smluvních veterinářů. V ordinaci řešíte jen to, jak pomoci vašemu kamarádovi. Léčebné výlohy mohou stát i desítky tisíc korun. S Pet Expert ale na místě uhradíte jen spoluúčast a tím je vše vyřešené. O zbylé peníze a papírování se postará Pet Expert a veterinář. Jak předcházet velkým výdajům u veterináře? Pojistěte svého mazlíčka co nejdříve. Spočítejte si výši pojištění na webu a vše sjednejte online z pohodlí domova. Bez papírování a skrytých kliček. Máte tak klid, že je o vaše mazlíčky postaráno. Pet Expert. Pojištění pro úraz i nemoc vám zajistí klidné spaní.